To taky znáte takový ten pocit, když máte lenoru? Jako vůbec se mi nic nechce dneska, vůbec prostě. Jsem dneska jaká taková marná. Musím taky nabrat síly na nový lidi. Holky, kdybyste chtěli nějaký pěkný nechty, jakože fakt pěkný, a na přání, anebo nějaký prostě fakt divoký, a nechat to na mě, protože já, když se pustím do nechtů, tak nevím, kdy přestat, tak se můžete přihlásit. Nabírám síly na nový klientky a možná jsem se rozhodla, že vám dám i nějakou slevičku, takže bych mohla pro prvních 6 udělat 15% slevu na novou modeláž. No samozřejmě platí, že na 50% se dostanou při 10. modeláži nebo úpravě nebo čehokoliv. Takže si myslím, že byste se mohli přihlásit. A samozřejmě v průběhu návštěv dávám i svým holkám občas dárečky, protože jsem ráda, že je mám, že vydrží moji praštěnou povahu. Oni jsou vlastně taky občas praštěný, takže si tam užijeme hodně legrace v salonu. Občas si tam připadáme jako v blázinci v Bohnicích. Nebo spíš se tak myslím, že připadají ty venku, když máme otevřený okno. Protože se tam neskutečně nasměje. Děláme tam... Holky, víte, co je super? Když takhle lenošíte, nic se vám nechce. A vezmete si k tomu úplatek od klientky. Tímhle si mě vždycky koupí. Koukám, že mi to ladí s tričkem a s vlasama, takže to vlastně ke mně patří. Tohleto já můžu. No holky, já jsem vám ještě zapomněla říct, že v salonu v Jihlavě máme šperky, máme tam chirurgickou ocel, nerezovou ocel, bižutérku, máme tam i snubní prsteny, tak kdybyste chtěli, zastavte se, nakupte si. A jestli ještě nemáte dáreček třeba pro nějakou kámošku nebo pro někoho jen tak pro radost, tak tam toho samozřejmě mám spoustu. Můžete si to nechat dát samozřejmě i do dárkové krabičky, tam taky máme. A na všechno ještě 20% sleva. Nevím, jak dlouho, zatím ji nechám. A klidně zaběhněte. Když tam nebudu já, budou tam moje kolegyně, platí se většinou přes můj bankovní QR kód, který ty holky tam mají, takže není problém. Jo? Tak. A budu se těšit na nový tváře. Budu doufat, že budou mít smysl pro humor a že budou v pohodě, protože